Ahoj. Napadlo mě zkusit si okomentovat jeden den, když se vlastně nic nestalo. Ale přesto o tom jde něco říct. A bylo to před 2 dny, když jsem potřeboval jít k doktorce kvůli nějaký roční prohlídce nebo co to bylo. A stejně tak i mamka tam potřebovala kvůli něčemu, tak jsme to vzali při jednom a jeli jsme spolu. Tak jsme vyjeli. Jo, jinak to, co tady běží na té obrazovce, tak to je jenom taková kulisa, to, aby tam něco bylo. No a když jsme přijížděli teda k doktorce, tak jsme zjistili, že se tam nedá nikde zaparkovat. První parkovišťátko, kde bylo vždycky aspoň jedno místo, nebo to bylo úplně prázdný, úplně plný. Potom druhá věc, tam u školky, tam se moc zastavit nedá, ale nouzově by to snad šlo, taky narvaný. Těsně před doktorkou, tam je taky asi na 4 auta, proti směru na další 4, taky narvaný vůbec nic. Tak jsme museli jet až úplně nejdál, kam jsme nikdy nejeli, vždycky šlo někde zastavit, teďka ne. Až k Vietnamci, co tam prodává, tam to bylo taky ucpaný celý, ale narval jsem se tam k jednomu, takový místečko jsem tam našel u silnice, takže v pohodě. Došli jsme teda k doktorce, ku podivu před náma byl jenom jeden člověk, takže jsme tam čekali asi, já nevím, 10 minut a šli jsme na řadu. No, sestra mi změřila tlak, všechno v pohodě, šel jsem k doktorce, musel jsem se zvážit, změřit, řekla mi, že nerostu, ku podivu, furt 2 metry, ale že tloustnu, to je blbý, to budu muset s tím něco udělat. A pak nějaký sondy na mě dávali, že jo, a takový, ptala se mě, jestli kouřím a takový, co, jestli se něco změnilo. Říkám, že se vůbec nic nezměnilo za ten rok. Tak dobrý. A jestli chci očkování, o kterém jsem se měl rozhodnout, proti, tady mám někde ten papír, no to je jedno, to je nějaký 3 očkování v jednom. Myslím, že tam byl černý kašel, záškrt, tetanovka. Jo, takhle myslím, to bylo. Že to stojí 610 korun. Tak já říkám, jo, chci všechno. Tak teď to vypadalo, že jí nemají to očkování, že to budou muset prostě, až že budou muset přijít za týden, ale naštěstí to tam někde vyhrabali, takže nemusím, tak dobrý. No a probíhá to tak, že do ramene, podle toho, jestli jste leváci nebo praváci, tak do toho druhého, když jsem pravák, tak do levýho. Mám dají injekci a to je celý takovou malinkou, vůbec to nic nikdo necítí, nic to nedělá, takže v pohodě. Zaplatil jsem 610 a doktorka říká, že 500 korun z toho proplácí zdravotní pojišťovna, že si tam mám zajít s tím papírem a že mi to vrátí těch 500 korun, takže mi to vyjde na 110. Říkám, dobrý, tak tam zajdu. Ještě jsem mi to rovnou zaplatil na místě, protože nejdřív jsem myslel, já u sebe nenosím peníze a mamka naštěstí měla, tak abych tam nemusel později zase chodit, tak jsme to zaplatili rovnou a bylo to v klidu. Tak si říkám, dobrý, jedeme stejně do Děčína, máme to při cestě, stavíme se u té pojišťovny, já tam vlezu, dostanu 5 kilo a dobrý. Tak jsme jeli. Jenže, než jsme tam dojeli, tak jsme chytli červenou, se občas stává, že jo. Zrovna jsem stál za dodávkou a vedle mě autobus, tak říkám, sakra, snad tam padne zelená ještě dřív, než ten autobus začne vybočovat, jo, bych mu musel dát přednost a zdržel bych se asi tak o 3 sekundy, to je strašný. No a najednou je zelená a ty auta furt nejedou a já přes tu dodávku nic neviděl, co se tam děje. Furt nic nejede, najednou někdo troubí, tak si říkám, tam se něco děje, asi to někomu chcíplo nebo co. A furt nic, říkám, sakra, si se rozjede a stihnem to snad na tu zelenou, nebo budu tady čekat na další. Autobus taky furt nic, furt tam asi nakládal lidi. No a pak se to teda pomalu rozjelo a teď koukám, před náma byla ta dodávka a ještě 2 auta. A to první auto byla autoškola. Když si říkám, aha, autoškola, no tak to je jasný, to chápu. Neuměl se rozjet, že jo. O to je tam, že se to učí. Ale co nechápu, je ten kretén, který na něj troubil. Ten by chtěl profackovat a nakopat do zadku. Takový idioty nesnáším. Takže jestli jste někdo z těch krténů, který troubějí na autoškoly, tak odpalte. No nic, takže jsem jel dál. Chtěl jsem zastavit na náměstí, abych to měl k pojišťovně kousek. Nedal se nikde zaparkovat. Za prvý, tam se většinou
Tam je samozřejmě placený parkování a většinou je to tam narvaný, že se tam zaparkovat nedá, ale občas se najde nějaký místečko, kam se vždycky vecpů a dobrý. Tentokrát ne a hlavně z toho důvodu, že tam bylo všude ještě navíc zákaz zastavení a pod tím cedulka mimo film. Asi se tam natáčel nějaký film a kvůli tomu já jsem tam nemohl zaparkovat. No, takže jsem odjel úplně jinam, pak jsem jel ještě úplně jinam, pak jsem se vrátil a zaparkoval jsem někde tam v boční ulici, kde se taky muselo platit parkování. To parkování mimochodem je stejně taková věc, to placený, že člověk vyleze z auta a teď aby bedlivě pozoroval, jestli někde není automat na placení. A podle toho poznáte prv, jestli se tam má platit nebo nemá. Naštěstí jsem ho uviděl a v dálce, až jsem viděl ceduly, konec parkovací zóny a tak, takže mi došlo, že asi tam už se neplatí a tady, kde jsem já, se ještě platí. No, tak jsem zaplatil parkování a jdeme. Šli jsme do té pojišťovny. Vlezeme do pojišťovny, mamka tam na mě čekala. Já jsem vlez na nějakou recepci, jsem si myslel, že je to recepce. Pak mi řekli, že je to rentgen a že mám jít někam, tak jsem šel jinam. Tam jsem si vzal lístek. Teď tam byl v tom automatu seznam asi 10 věcí, co jsem a co chci. Ani jedno, co já chci. Chtěl jsem vrátit 500 korun, tak kdyby tam napsali, chcete vrátit 500 korun, zmáčkněte tady, tak bych to zmáčk. No ale tak něco jsem tam vybral. Skoro nikdo tam nebyl, takže hned jsem šel na řadu. Já říkám, ty ženský, tak jsem byl na očkování, že mi máte vrátit 5 kilo, tady mám ten papír. A oni, jo, my nic nevracíme, my jenom dáváme, jenom přispíváme, ukažte, to si nejsem jistá, moment, já se ještě zeptám. Tak odešla někam dozadu a s někým se tam bavila, přišla, tak na tohle zrovna nepřispíváme, to jsou ty 3 vakcíny v jednom a to ne, ale kdybyste chtěl tady na klíšťovou encefalitidu a ještě na milion dalších věcí a když budete chodit do nějaké cvičení a takové opičárny a budete se odnaučovat kouřit a na to všechno přispíváme a takový keci, takže jsem nedostal nic. Dostal jsem leták. Tak ho někde mám. Tady mám leták. Kde si můžu najít, na co všechno přispívají. Až 500 korun, až 1000 korun, až 2500. Důležitý je to až. Jo. To mě zajímalo, až tam přijdu, tak kolik až by mi dali. Že mi můžou dát až 1 až 500 korun. Když tam je až 500. No nic. No, tak jsem řekl, že nic. No, tak až půjdu k doktorce, jaký to řeknu, zeptám se. A nic, no. Stejně nedostanu. Ale to je jedno, hlavně, že jsem očkovaný. Takže další cesta byla do Mountfieldu, protože mamka chtěla koupit 6 pytlů hlíny. Tak jedeme do Mountfieldu, přijedeme tam za parku, tam. Nerad chodím do toho Mountfieldu, všichni tam divně koukají. Mají tam takový divný. Prostě tam člověk vleze a aby něco si koupil, tak musí říct těm, co se tam motají okolo. Teďka oni se věnou někomu jinému. No je to prostě divný. No nic. Takže jdeme tam. A když vylejzám z auta, tak zjišťuju, že nemám peněženku. Protože jsem měl takový svetr na sobě s kapsama dvouma. A do jedné jsem si dal mobil a do druhé jsem si dal peněženku. Ten svetr normálně nenosím. A jsem si říkal, no to je nějaký mělký, to je blbý. Ale budu dávat pozor, aby mi to nevypadlo, bude to dobrý. No a teď koukám, že to nemám. Prázdná kapsa. A teď jsem si říkal, ještě koukám na sedačku, jestli mi to nevypadlo. No to nikde není. Říkám, ježišmarja, teďka všechny ty platební karty tam, ty doklady, všechno tohle vyřizovat znovu, ježišmarja, teďka když to někdo najde, tak mi to stejně nevrátí, už to dávno zahodil, kde jsem to mohl ztratit někde u toho VZP. Teď, abych tam jel zpátky, třeba to tam bude někde na zemi. A to už je dost daleko, no, hrůza. A pak si říkám, a sakra, to bych přece cítil, kdyby mi to vypadlo z té kapsy. Ale asi necítil. A ještě si říkám, tak sakra, ještě se podívám do toho auta, jestli tam někde nevypadlo. A pak koukám, že opravdu až vzadu za mnou, za řidičem, to bylo na zemi. Jak mi to takhle nějak zadem vypadlo dolů a dozadu. Tak naštěstí jsem to našel. A hned jsem to dal mamce, ať si to dá do kabelky, ať už nikdy do té kapsy to nechci dávat. Ježišmarja, to bych musel vyřizovat tohleto všechno. To bych se asi oběsil.
No nic, tak jdeme do Mountfieldu. Vlezeme tam, hned na začátku jsou ty hlíny nějaký, jak se tam mamka nějakou vybrala. Teď tam byl ale jeden pytel té hlíny, jak to říkám, který si nemůžete vzít. Kor, když jich potřebujete 6, takže musíte někam za někým a říct mu, že chcete 6 pytlů, zaplatit to předem. A on jde někam dozadu, tam to vyhrabe, dá to nějaký speciální vozejk, který tam ani pro normální lidi není. A teď veze to s tím vozejkem. A já jsem si schválně říkal, schválně, jestli nám to odveze až k autu, což nebylo daleko, to bylo jenom takhle ven a zase zpátky, vlastně stejná cesta, jako to vez z těch dveří tam vodních přes prodejnu, tak zase venku takovou dálku, no dálku 20 metrů. Tak schválně jdu před ním, aby mi to nepředal a jenom tak si jdu. A když jsme došli ke dveřům, tak on říkal, no tak tady vám to předám. Takže jsem si to vzal a jedu s tím já. A teď s tím jedu ten kousek a ono to prostě nezatáčí. To jede prostě nějakým směrem, kterým si to vybralo a prostě zatočit někam. Si říkám, skoro mi dají takový debilní vozejk ještě, který vůbec nezatáčí. Co to je za krám? Nadávám, dojedu s tím teda k autu. Polovinu těch balíků, byly docela velký, přes celý kufr, nahážu do kufru, dva nebo tři jsem naházal ještě na sedačky. No a teď chci jít zpátky a koukám, proč to nejede ten vozejk teda. A on nejede proto. Protože ty přední kolečka jsou tam napevno. Oni se neotáčí do všech směrů, jako v normálním nákupním vozejku, který můžete jet kam chcete. Ty vepředu jsou prostě napevno a ty vzadu se otáčejí a těma se dá teprve zatáčet. Takže to vysvětlilo ten problém, proč to nezatáčelo. Takže zpátky už jsem měl normálně, už jsem věděl já. Hodil jsem jim to tam za dveře, co říkal taky, že pak to vraťte jenom za dveře. Jsem to vrátil, dobrý, jdu zpátky. A naproti ještě Abraham prodejna. Zase tam nářadí, že jo, a tam taky hlíny, ale dražší. Takže ještě tam se půjdeme podívat, kolik stojí prkna. Protože mamka chtěla na jahody takovou pyramidu z prken vyrobit, tak, která stojí normálně, já nevím, šílený peníze, nějaký 4 nebo 6 tisíc, má pakárna, pár prken dohromady. Tak kolik by to stálo, kdybychom si to stloukli sami. Respektive já. Tak jsme tam šli, vlezeme tam, tam taky nerad chodím z mnoha důvodů. Ale přežil jsem to. Tak jsme prošli až dozadu, kde jsou ty prkna, zjistili jsme, že tam mají všechny na dílku, které mají 2,5 metru, aby se to dobře počítalo. A myslím, že 10 cm široký prkno, nebo 12, nebo 15. 15 ne, myslím, že 12 maximálně. No prostě nějaký takovýhle a 2,5 metru dlouhý, stojí 165. Takže, a ještě je takový prostě na prd. Jako šlo by to z toho, bylo by to ale nízký a nic. Tak jsme si řekli, jo, dobře, víme cenu, můžeme to porovnat na internetu. Když si to zase objednáte prkna na internetu, zaplatíte minimálně 700 za dopravu. Takže uvidíme, aspoň, že víme, kolik to tady stojí. A jdeme teda k autu, nasedneme a že pojedeme do Kauflandu nakoupit další věci a jídlo. Jako jezdíme běžně. Tak jdeme do Kauflandu. Vesele nakupujeme. A já se jdu kouknout, jestli mají kečup. Protože vždycky, když tam jdu, tak se jdu podívat, jestli mají speciální kečup. Speciální obyčejný kečup. Ale speciální je tím, že je to chili kečup, který vůbec chili není. Ale má dobrou chuť. A je ve sklenici. A už asi, no opravdu už nevím jak dlouho, ale hodně měsíců ho nemají. Vždycky je tam jenom cedule a prázdná krabice. Všechny ty ostatní, těch tam mají hromady a hromady. Ty česnekový a ty sladký a ostrý a normální a všelijaký. Ale tenhle ten chili, který vůbec nepálí, ale je dobrý, má skvělou chuť, tak v těch sklenicích tam nemají. Ale teď ho tam měli. A zase jenom jednu tu bedínku, kde je maximálně 10 kečupů a dva už byly vybraný. Tak jsem hned vzal 4, abych měl do zásoby. Nechci riskovat, že už nebude. Protože ostatní kečupy mi prostě nechutná, jsou hnusný. A, ale o tom budu mluvit zase jindy. A hlavně, že měli tenhle kečup. Takže jsem byl šťastný. No a pak ještě jdeme okolo nějakých těch chlazených věcí. Masových, masitejch. A tam zase vždycky koukám, mamka jednou kdysi koupila nějaký utopence, já to moc nejím,
Vůbec nikdy jsem nechápal, jak jsou z toho všichni vyjevení, že utopenci, že to je strašně dobrý. Pro mě je to prostě kyselý boost. A hlavně, že to musí být dlouho naložený, jo. Podle mě se ten boost vůbec nenasákne ničím tím octem, jo. Takže kdybych ho tam dal, já nevím, před 5 minutama a vytáhl, tak to bude mít úplně stejnou chuť, jako když tam bude, já nevím, měsíc. No prostě jsem tohle nikdy nechápal. Ale mamka právě někde koupila takový nějaký, strčila mi je pod nos, takový bledý, divný. A ty mi chutnaly. Ne, že by to chutnalo jako, že to nějaký ten utopenec speciální, ale chutnaly mi, protože byly takový dobrý bursty prostě. Takový bledě ošizený, nebo já nevím, prostě jako jiný. Ne špekatý, ne tlustý, ne gumový, ne umělý, ale prostě jako speciální. A samozřejmě od té doby už je tam neměli. A teď je tam zase měli. Tak jsem hned nabral, myslím, troje, že si dám. A to už skrz, to je v takový umělý pixle, takhle velký, jak bývají saláty, vlašáky a takový, tak takový pixle. Celý je to obalený nějakou nálepkou, takže dovnitř není vidět. Když se chcete podívat, musíte ze spoda. A jakmile uvidíte, že jsou bledí, ne jako normální burst, hnědej a tak, ale bledej prostě, tak jsou to oni. A byli tam tak nějak dázený, že jsem byl celý volepený od toho octa, ale musel jsem je mít. Možná nemám chuť, ještě máme dvoje. No. Nakoupili jsme ještě další věci a vidím, pak mamka šla něco do nějakého regálu někam, tak já tam čekám a najednou vidím, že jde a v ruce nese vodu do ostřikovačů do auta. 5 litrů. A já si říkám, Ježíš Maria, co to zase nese? Protože minule, když jsme tam byli, tak mamka přinese vodu zase do ostřikovačů, ale 1 litr, protože mi zrovna došel v autě. A já jsem si na to nespomněl. A hele, tady mají litr vody levně za, já nevím, 25 korun. Říkám, no, moc levný to není. A nebo to bylo člověče za víc? No nevím, bylo to za nějakou... Nebo za 5 korun, to je zase blbost. No za nějakou levnou cenu, já si říkám. Malý balení za takovou malou cenu, to je nějaká blbost, ne? Ne, bylo to tam napsaný a to, no tak dobrý. No a pak u kasy jsme zjistili, že to bylo samozřejmě asi 3x předražený, protože to byla cena za v tom malém balení, že je to drahý vždycky. No a teďka zase říkám, je, zase nese nějakou vodu, zase to bude stát, já nevím, 150 korun místo 50, nějaká by byla normální levná cena. Tak říkám, já se tam raději podívám, kolik to stojí. No, ne, tam bylo napsáno opravdu, že to stojí 50 korun. Říkám, 50, jo. Ještě není skoro po zimě a bude to takhle levný, jo. Většinou to stojí kolem stovky. No tak tam jedu. A vidím na ceduli cenu 50, on stál asi 51 nebo 50, 90 nebo nějaká takováhle blbost, ale prostě 50. Si říkám, tak opravdu to bude pravda. Ještě se podívám dolů a oni tam vždycky píšou, kolik stojí litr. I když to je balení, i když to jsou třeba, já nevím, těstoviny, tak vždycky tam pod tím píšou, kolik stojí nějaká jednotka, aby si to člověk mohl porovnat. Což je zase dobrý, že to takhle dělají. Jenže tady koukám, velká cena 50 korun a pod tím 1 litr 50 korun. Říkám se, tak co to je? Co to je za volovinu? Koukám vedle, tam jsou ty malý, jednolitrový. A tam cena nějaká, nevím, 25 asi. A pod tím jeden kus 25. Tak to chápu, ale tady. Takže stojí to celý balení 50 korun, anebo stojí litr 50 korun? To by bylo zase ultra drahý. Tak jsem přemýšlel, mám to tam vrátit, nemám to tam vrátit. Tak si to necháme a zeptáme se u pokladny, kolik to stojí. Takový opičárny s blbou vodou. No tak jsme jeli k pokladně, vybrali jsme si tu, kde bylo nejméně lidí. Samozřejmě jsme tam čekali nejdýl, protože se tam někdo zasek na konci. No a když jsme tam teda došli, tak jsme zjistili, že ta voda opravdu stála 50. Takže kdybych to věděl, tak já bych si koupil do zásoby aspoň 3, ale nechtěl jsem to riskovat a zase něco tam nosit zpátky, takže nic. No. Jinak a byla to samozřejmě nemrznoucí směs do ostřikovačů, kterou používám furt, protože nemá smysl řešit nějaký vyměňování vody ve ostřikovačů, dávat tam letní a zimní směs. Mám tam prostě furt zimní a hotovo. A ta zimní je právě na jaře nebo v létě takhle levná. Sice já jsem počítal, že bude stát 80 korun, protože normálně stojí dvojnásobek,
Ale teďka stála 50, taky dobrý. Hodně dobrý. A přes zimu se to právě vůbec nevyplatí kupovat, protože je to hrozně drahý. No, takže jsme dobře nakoupili, nemohli jsme narvat nákup do auta, protože tam byla všude hlína. V balících, ne vysypaná. Tak jsme to tam nějak porovnali a jedeme domů. Dojeli jsme domů, vynosil jsem nákupy a ještě zbývaly 4 piva. Respektive tohleto. Oni píšou, že je to nějaký nealkoholický pivo, ale podle mě je to spíš nějaká limonáda. A tyhle ty 4 jsem chtěl míst v jedné ruce. A v druhé ruce jsem měl ještě klíče od auta. Že zavřu, zabouchnu kufr, zamknu a jdu. Jenže tahle ta pixla, to není normální pixla, nějaká vymakaná pixla, protože když si na ní šáhnu, tak teďka to ani tak není poznat. Ale když je to plný, tak je to takový sametový povrch. Není to prostě obyčejný plech, je to takový sametový. A to způsobuje to, že to hrozně klouže, když dáte ty plechovky na sebe. Takže v jedné ruce neunesete 4 plechovky týhletý limonády nebo piva, když chcete ještě druhou rukou něco někde dělat. A ono to mi to teda klouzalo. Jsem si říkal, ale to zvládnu. A prd. Jedno mi spadlo na zem z vejšky asi 40 cm a hned se to rozflákalo nádry. Takhle to prdlo tady. A všechno se to vylilo. A zbyly mi naštěstí jenom 3. No. Ale i s těma jsem potom balancoval, protože to jezdí z toho by mohli dělat lyže. No nic, takže jedno jsem vylil, hodil jsem to rovnou do popelnice u baráku, druhý jsem hned vypil a zbyly 2. A doma od mamky si vemu peněženku, dám si tady do poličky jako vždycky. Teď si tam chci dát mobil z té druhé kapsy, co jsem měl. A zjistím, že nemám mobil. Teď si říkám, sakra, mobil. Kde jsem ho mohl zase ztratit? Mohl mi vypadnout v autě. Doufám. Protože jestli se ztratil někde jinde, tak to by zase taková tragédie úplná nebyla, jo, kdyby se mi ztratil mobil. Než ty všechny doklady dělat znovu. A já říkám mamce, tak mě prosím tě, prozvoň, buď ho mám někde tady v nějaký kapse někde, anebo jdu do auta ještě se podívat, jestli tam není. Ať ho uslyším, když tak. Tak mě prozvání, tady samozřejmě vevnitř nikde nezvoní. Tak jdu do auta a odevřu. A slyším, že tam vyzvání. A byl v takový té kapse, jak je ruční brzda a zatím je kaslík, takový na věci. Tam mám. Tak tam byl takhle vypadlej. Asi jak jsem seděl, tak rovnou z té kapsy tam takhle sjel. Takže do těch kapes už si nic nechci dávat, co nechci ztratit. No a to bylo všechno. A to byl vlastně takový den, kdy se vůbec nic nestalo, ale přesto se o tom dalo něco říct. Takže možná zase příště s nějakým dalším obyčejným dnem. Čau.